Tak, pan Odvárka tady je, těší se dobrému zdraví, tak to nás těší. Po Nusovském mostě kráčel kůň, nesl nákup. Já myslím, že to někdo používá místo roušky, je to taky řešení, je to takzvaně celoobličejová. Do soutěže na letecké spojení Brna a Mnichova se opět nikdo nepřihlásil. Se nás tak. Dělejte to, teď máme výrazně brněnskou vládu. Chlapec zkoušel první grafity, babička koupila spreje a hlídala. Jenom prarodiče dají vnoučatům absolutní lásku, tady je to vidět. Z ruského high-tech robota s umělou inteligencí se vyklubal člověk v kostýmu. Světové fopa baví celý internet. Oni, když jim to nejde, tak se to snaží vždycky nějak dovynahradit a takhle to dopadne. To je jako Sputnik, já nevím, kde to je ten Sputnik. A tohle je taky dobrá SMS-ka. Dobrý den, pokud ještě žijete, okamžitě zastavte a utáhněte si levé zadní kolo. Zapomněl jsem na to, sorry. Pneuservis. Taky dobrý.